Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska je to po delší době zase recept a jsou to kakaové muffiny s překvapením a je to jeden z našich nejoblíbenějších receptů na sladký, protože je to jednoduchý, rychlý, máte to sfouklý za pár chvilek a jsou moc dobrý. Jdem na to. Co vám na muffiny určitě nesmí chybět, jsou formičky. Já mám tyhle z AliExpressu a mám menší i větší velikost. No a potom je vždycky ještě dávám do toho plechu, aby se mi to potom z trouby i dobře vyndávalo. Dál budeme potřebovat 200 ml mléka, špetku soli, 250 g hladké mouky, 100 g cukru, ale já dávám i méně, potom tam mám ještě i vanilkový cukr na chuť, kypřící prášek, toho stačí 2 lžičky, kakao, když teda děláme ty kakaový ňufíny, 2 domácí vajíčka, rozpuštěný schladlý máslo. To udělejte určitě jako první, aby vám právě stihlo vychladnout a potom se vám to celý nesrazilo. No a samozřejmě robota, kterým to celý zamícháme. Začneme tím, že si smícháme sypké suroviny jako první. Nejdřív dám teda mouku, ty je totiž nejvíc, no a pak to dám všechno do velký mísy, v který to budu mixovat. Dávám to vždycky do té mísy od robota. Dám si teda i cukr, dávám vždycky míň, když v receptu toho je víc. Já jsem tady dala 50 gramů, akorát ten zbytek, co jsem měla, a bohatě to stačí, protože jsem potom přidávala i ten vanilkový cukr. Kypřícího prášku jsem dala zhruba plus minus ty 2 lžičky, měla jsem načnutej sáček, tak jsem ho tam vysypala celý. No a potom jsem ještě přidala špetku soli a úplně nakonec poslední suchou surovinou je kakao. Dávám ho tam od oka asi taky zhruba 2 lžičky, ale samozřejmě záleží, jak moc kakaové to chcete, tak podle toho si to potom i přidejte. Teď si připravím ty tekuté suroviny, začnu teda mlíkem, protože už nemusím vážit, tak jsem si i váhu uklidila. Mlíka dávám teda 200 ml, potom přidám 2 celá vajíčka, máme domácí od šťastných slepiček. No a vidličkou ještě trošičku rozšmrdlám a potom do toho teda pomalu přilejvám to rozpuštěné máslo a vždycky to takhle míchám, aby se mi to spojilo. Potom se vrátím k těm sypkým surovinám, jenom si je lehce promíchám, no a do toho potom budu nalívat ty tekuté suroviny a takhle, když to mám celý v té míse, tak to akorát šoupnu do robota. Mám teďka tady toho novýho z Lidlu, krásného krasavce, má několik vyměnitelných těch nástavců a já právě používám nejvíc tady tu metličku právě na ty těsta a celkově já těsta dělám hodně v robotu, protože se to krásně promíchá, nejsou tam potom žádný hrudky, když to děláte ručo. Tady ten má navíc i několik rychlostí a opravdu to máte za minutku hotový, protože to krásně do hladka všechno promíchá a to těsto je potom takové nadýchaný, než když to děláte v ruce. A teďka je na čase připravit si to překvápko uvnitř, což je teda čokoláda. Už jsem si tady vyskládala i formičky do plechu, no a můžeme se vrhnout na to. Nejčastěji kupuju právě tuhle tu čokoládu na vaření z Lidlu Fincaré. Ona je totiž 200 gramová a cenově vychází zhruba okolo 30 korun a má 52% kaká, což je samozřejmě dobře, protože čím větší podíl kaká, tak tím lepší, kvalitnější čokoláda. Já si ji teda rozlomím a vezmu si větší půlku, protože mi to bude stačit, nebudu ji potřebovat celou a potom si ještě i ty jednotlivý obdélníčky od sebe oddělím. No a protože celá kostička má 10 gramů, je to tam i napsaný, tak to rozdělím ještě na půlku, aby toho nebylo zbytečně hodně, protože nemám úplně ráda, když je to přeslazený a ta půl kostička, dejme tomu 5 gramů, bohatě stačí. No a teď si vezmu těsto a je čas vrhnout se na plnění těch košíčků. Já si vždycky na lžíci naberu těsto a lžičkou ho s ní schrnuju do té formičky. Vždycky dávám jen tak 3/4 lžíce na spodek a není potřeba to nějak přehánět. A teď přichází čas na to překvápko, na tu čokošku uvnitř. Vždycky hodím na těsto takhle tu kostičku a ona se potom teplem v té troubě hezky rozteče. A vypadá to, jako kdyby ty muffiny byly plněný. Uvnitř toho těsta je to takový hezky jako vláčný s tou čokoládou a to máme rádi. Na vrch té čokolády dám ještě trošku těsta, jenom abych ji zakryla a potom hurá do trouby. Tady už mám upečený první plech. Ty muffiny se potom z těch silikonových formiček vyndávají úplně krásně, jde to hladce, nejsou tam žádný zbytky potom, nemusíte nikde nic dolovat, vypadne to úplně samo, není to potřeba ani nějak
nějak vymazávat a vysypávat a tyhle ty formičky já mám opravdu nejradši a určitě si budu na AliExpressu ještě nějaký další kupovat. Mrkněte, zkusím vám ještě najít odkaz na AliExpressu, jestli ještě najdu. No a tady už jsem si teda plnila další plech, dala jsem potom i nějaký menší, aby jsme to měli tak jako mixnutý a zase na dno jsem dala těsto, pak jsem dala čokoládu a zase jsem to doplnila tím těstem, aby to bylo tak jako zhruba do 3/4 toho košíčku, víc určitě nemá smysl dávat, protože pak by vám to ten košíček přelezlo v té troubě a nebylo by to úplně hezký. Já mám ráda, když to udělá jenom takovouhle jako hezkou, lehoučkou bambuli na vrchu a není to takový jako extra přeteklý, ale zase se toho samozřejmě nesmí dát málo, aby to nebylo jako v rovině, já mám prostě ráda, když to udělá takový ten bochánek. No a tady už máme finální výsledek, já jsem vám tady dala i jak to vypadá rozkrojený, je tam krásně ta čokoláda vlastně rozlitá vevnitř po tom těstě. I když to vlastně ta čokoláda jakoby vystydne a stvrdne, tak je to krásně vpitý do toho těsta a to právě máme rádi, že to opravdu vypadá jako když je to naplněný. Je to jednoduchý, rychlý, nahážete to všechno do robota, nacpete to do těch formiček, dáte to do trouby a za chvilku máte hotovo. Pokud se vám recept líbil, tak určitě budu ráda za like nebo odběr mýho kanálu a určitě mi dejte vědět, jaký mafiny vy nejčastěji pečete. Tak ahoj příště!